tak já bych chtěl říct, že jsme dneska tady absolvovali velice těžké utkání v hokejové baště a myslím si, že to pro nás byl hrozně moc těžký zápas. Podařilo se nám dobře vstoupit do toho utkání, ujali jsme se i vedení. Myslím si, že ta první třetina byla z naší strany docela dobrá. Samozřejmě tam nás trošku mrzel ten gol se sirénou, ale pořád si myslím, že výsledek 2-2 byl dobrým vstupem do utkání. Ve druhé třetině nás domácí zatlačili, byli lepší, aktivnější a dostali jsme se vlastně do dvougolové ztráty. Před tou třetí třetinou jsme si řekli, že to ještě zkusíme zdramatizovat, že se potřebujeme dostávat do soupeřova pásma. Tam byl důležitý, že jsme dali z přesilovky ten kontaktní gól a škoda, myslím si, že ta třetí třetina z naší strany nebyla špatně odehraná a bohužel, ale zase kladenští nám odskočili tím pátým gólem a myslím si, že ukázali velkou kvalitu, ale znova opakuju, jsem strašně rád, že takovýhle utkání my můžeme s tímhle naším mladým týmem hrát, protože jsou to opravdu cenné zkušenosti a já si myslím, že jsme tady podali sympatický výkon a zkrátka domácí byli prostě silným soupeřem a zaslouženě si myslím, že vyhráli, ale od nás si myslím, že to byl sympatický výkon. Tak já vlastně nemám co říct, protože kolega řekl úplně všechno. Ne, řekl to opravdu dobře, já s tom jsem úplně to samý. První a třetí třetinu Brnáčky hráli velice dobře, my jsme čekali houževnatýho soupeře, hráli opravdu velice dobře, ale zaslouženě tam to bylo, souhlasím s tím, že jsme měli štěstí, jsme jeli na 2-2. A druhou třetinu si myslím, že jsme byli lepší, zaslouženě jsme dali ty dva góly a jenom k těm přesilovkám, co jsme dostali, to 3-5, tak svým způsobem je to moje vina, protože jsem hráčům špatně vysvětlil to, jak by jsem si představoval, aby se to hrálo. Ty hráči neudělali chybu, prostě to udělali, jak jsem to vysvětlil a tím, že to bylo vysvětlené na střídačce narychlo, tak to byla moje chyba. Ale nějak nechci srážet, Brnáčky zahráli to výborně a dali ty góly, ale ty hráči, co tam udělali tu chybu, tak prostě tu chybu udělali, protože jsem to špatně vysvětlil.